Tak dobrý večer, vážení přátelé, kamarádi, investoři. Já vás vítám u dnešního webináře. Jmenuji se Milan Trčka, jsem regionální koordinátor pro Českou republiku a budu vás provázet tímto webinářem. Trošku mě trápí technika dnes. Takže vás poprosím, abyste mi napsali, jestli mě slyšíte a vidíte. Já nevidím na vás, nevidím, kolik vás je. A jak jsem říkal, trošku mě to trápí dneska. Takže snad to společně dáme do pořádku, nebo respektive snad se nám podaří, nebo mě, vám sdělit to, co vám chci sdělit. A strávíte se mnou příjemný večer. Takže ještě jednou vás vítám. Pokud máte všechno, co potřebujete, kafe, pití, všechno, co vám udělá příjemný pohodový večer spolu s tím, co uslyšíte a uvidíte, tak můžeme začít. Takže já bych dneska se chtěl věnovat tématu ekologie. Já už jsem s tím minule trošku začal. Mluvili jsme o století páry, o tom talk show, které jsem se zúčastnil, a asi není úplně náhodou, že se mi dostali do ruky další materiály, nebo do ruky prostě jsem se dostal k dalším informacím, které směřují k tomu, respektive které můžou značně urychlit vývoj technologie Skyway a pokud zdravý rozum zvítězí, tak můžou i finančně nastartovat zásadní rozmach Skyway. Takže pojďme si jenom tak lehce zopakovat, co nám sdělili politici Evropské unie, kam se řítíme, kam se hrneme. Lidstvo od počátku průmyslové revoluce vypustilo do atmosféry přes 500 miliard tun emisí oxidu uhličitého, hlavního skleníkového plynu. Vy asi víte samozřejmě, co to je. Už i z minule, jak jsem říkal, jak jsme o tom mluvili. Na každého Čecha tohleto množství, když rozdělíme na jednotlivé roky a jednotlivé země, tak na každého Čecha připadne a na každý rok připadne 10 tun CO2, to znamená kysličníku uhličitého, které tady spadne České republice na naše území. A které si tady samozřejmě i vyrobíme. Když k tomu přidám informace z OSN a informace z mezinárodní politické scény, tak bych chtěl připomenout pařížskou klimatickou dohodu. V roce 2015 začalo jednat o zásadním snižování CO2, přičemž byl nastaven program do roku 2050, jak už jsem říkal, v souvislosti s tím talk show, a nějakým způsobem bychom se měli dobrat k zásadnímu snížení. Přičemž já ještě bych chtěl tady připomenout v tomhle okamžiku, že mluvil jsem o tom množství, které dopadá na naše území, a chci jenom připomenout, že rozklad každého gramu, každého jakéhokoliv množství CO2 se bude rozkládat v naší půdě tisíce let. To znamená, že my říkáme tomu kyselé deště, nebo deště to splachují do naší půdy, kromě toho, že to dýcháme, tak to samozřejmě i jíme a pijeme. To je asi ta hlavní zpráva, a ještě bych chtěl tady v tuhle chvíli upozornit, že mluvíme zatím jenom o jednom plynu. To je z toho množství, co my tady produkujeme.
Takže vidíme tady, že Pařížská klimatická dohoda se usnesla, jak jsem říkal, že se bude sledovat úbytek CO2, že se na to budeme soustředit. A v podstatě politici na to působí v podstatě jenom tak, že to budou sledovat a že budou kontrolovat úbytek. Ale to hlavní, to gro, je samozřejmě na, řekněme, biznisu nebo prostě na firmách, které jsou do toho zainteresované. Tady vidíte, když mluvím o firmách, které jsou do toho zainteresované, tak pokud to promítneme do celého státu a do státu tak velkého, jako je Spojené státy americké, tak když se podíváme, zkusím uchopit ještě jednou tu šipku, jo, mami. Tady se podíváme, že už 1. června 2017 Donald Trump oznámil, že USA od Pařížské dohody ustupují. No a teď se podívejte na to, jakým procentem oni znečišťují planetu, je to 14,3, je to procento 14,3, samozřejmě Čína je nesnatelně, Čína je to znečištění má vyšší, nebo to působení, to negativní působení na naší planetu má vyšší, je to skoro 30%. Nicméně obě tyto země, jak víme, jestli jsem to stihl říct minule už, jak víme, tak spotřebují tolik kyslíku, kolik si jejich území nestačí vyrobit. A je to samozřejmě vždycky na úkor okolních zemí nebo dalších zemí nebo celé naší atmosféry. To znamená na úkor zemí, kde ještě ta vegetace nějakým způsobem bují a žije a kde se nám ještě nepodařilo tu přírodu nějakým způsobem devastovat. A takže to jsou třeba deštné pralesy. Když mluvím o deštných pralesech, tak tam je ten úbytek tak obrovský, že se to dá vyčíslit plochou, která se rovná jednou fotbalovému hřišti za jednu vteřinu. To je úbytek našich lesů, našich pralesů, našeho daru, který nám vyrábí kyslík, našeho daru, který nám příroda nabízí celou dobu a který my prostě devastujeme. To, co se vytěží, tak tady nebudu podpisovat, na co se používá, to asi je evidentní, ale tam, kde se vytěží, tak se většinou z toho to se přemění na zemědělskou půdu a tam se pěstují plodiny za účelem skrmení, to znamená za účelem fungování živočišné výroby, to znamená, aby jsme naplnili naše potřeby masem. No, nejsem bojemník ani proti masu, ani proti průmyslu, ale to všechno prostě způsobuje, nebo se odráží v naší nejbližší budoucnosti a my, pokud nebudeme mít řešení, tak jako vidíte za chvilku, tak prostě se musíme připravit na to nejhorší. Tady vidíte, že 15 300 vědců ze 184 zemích vydalo děsivé varování. Čas se krátí, blíží se katastrofa. Můžeme se podívat, co se stalo předtím zhruba před 25 lety. 1400 vědců vydalo první varování před 25 lety, opakuji. První varování, kde prostě upozornili naši planetu nebo celou naši civilizaci, že pokud se nic nezmění, tak prostě směřujeme k zániku. No a co myslíte? Já si myslím, že jste většinou všichni uhodli, nic se nezměnilo, takže, nebo naopak. Jo, pokud my těžíme, prostě drancujeme naši planetu tím stylem, jak jsem naznačil třeba v souvislosti s deštními pralesy, musím ještě k tomu dodat, že za posledních 15 let jsme vytěžili nebo vydrancovali doslova naši planetu víc než za celou předchozí historii.
Takže to samozřejmě samo o sobě tohle číslo evokuje to, tu rychlost, jakou se snažíme prostě přiblížit náš konec. Takže před 25 lety 1400 vědců varovalo. Dneska už, jak vidíte, to není 1400 vědců, ale je to 15 300 vědců ze 184 zemí. To znamená, téměř celá naše vědecká kapacita se spojila, já si myslím, že to vůbec není jednoduché, se takhle spojit nad jednou myšlenkou aby oznámila světu, aby varovala svět po druhé a možná už naposled. Já bych tady chtěl říct, já jsem tohleto už, myslím, dvakrát prezentoval na veřejných prezentacích a pokaždé jsem narazil na jednotlivce, jsem moc rád, že jenom jednotlivce, kteří takhle mávnou rukou a řeknou, no jo, nějak bylo, nějak bude. A já bych tady chtěl velmi, velmi varovat, protože nějak bylo, nějak bude, to jsou ty sebevražedné věty. Prostě pokud bychom se vrátili zpátky na ten předchozí slide, co myslíte, že udělají politici? Já musím říct, že jsem trošku si opravil názor na naše politiky, nebo i na evropské politiky, na světové politiky. Já jsem předtím házel do jednoho pytle, možná, že už tam jsou zdraví uvažující, ne možná, ale určitě zdraví užívající nebo uvažující politici a že se snaží něco dělat, ale co dělá ten biznis, který nám tady diktuje. Jo, to je ta poslední věta, kterou tady vidíte, to, co se děje v Americe, protože Amerika tam prostě evidentně celý politice ten biznis diktuje. A pokud oni podepsali pařížskou klimatickou dohodu a přišel Trump na scénu jako prezident, nějakým způsobem se musel prostě podřídit tomu tlaku biznismenu a odvolal svůj podpis. Takže to je třeba USA, já můžu říct i další země, například Německo, tam se uvažuje, že se začnou kácet lesy s tím, že pod těmi lesy se nalezly ležiska s uhlím. Jo, takže my si vykácíme lesy, aby jsme mohli vytěžit uhlí a aby jsme mohli tím uhlím zatopit, to znamená, aby jsme si mohli to velmi zásadně urychlit, to, o čem tady mluvíme celou dobu. Pokud mluvíme o tom, že dnes celosvětově nám chybí 80% lesů, už jenom proto, aby nám tady fungoval ten malý koloběh, jo? To znamená, že se vypařuje z naší půdy, právě z těch lesů a z naší zeleně se vypařuje voda, stoupá to do výšky a pak to zase klesá v podobě dešťů a zavlažuje to naše pole. No ale pokud máme 80% mínus a děsivým tempem prostě se staráme o to, aby toho bylo čím dál míň a míň. Teďka možná jste si všimli těch posledních zpráv, no to není tak úplně poslední zpráva, ale v posledních letech se nám do toho přidal ještě kůrovec tady v České republice, ale nejenom v České republice samozřejmě, protože my jsme to vzali do vlastních rukou a tak vysazujeme lesy tam, kde v té skladbě tam, kam nepatřejí a tak dále. Ta chemie z vrchu i ze spodu, takže se pak nedivme. No,
Já se podívám, co tady máme dál. A teďka ta poslední, já už vás nechci úplně tak úplně děsit celou dobu, ale zase na druhou stranu chci, aby si to mnozí z vás opravdu uvědomili, aby jsme zavnímali, aby jsme opravdu řekli, politici nás nezachránějí, politici prostě na to nemají. Biznis, to, co nám tady diktuje celému světu dneska většinou, to je biznis, tak na toho na ty představitele spolehat nemůžeme, protože to by byli sami proti sobě. Takže to nejde a kdo nám zbývá? Zbýváme my lidi. A pokud zaznamenáváme, že dneska vycházejí do ulic teenageři po celém světě a bojují, demonstrují proti této situaci, tak to je právě ono. Oni cítějí, že ta jejich budoucnost je ohrožena. My si kolikrát řekneme, my v našich letech, no tak my to nějak už asi tady, že jo, doklepeme, dožijeme, dobře, nějak možná se nám bude hůř dýchat, nebo nevím, ale nějak přežijeme, ale co naše děti, co naši vnuci a tak dále. Myslím si, že pan Junický v tomhle mě zase opět překvapil se svojí dlouholetou prozíravostí a s tím, že prostě tohleto všechno v podstatě předvídal už někde před 40 lety. Viděl, kam to směřuje a věděl, že prostě není jiný východisko, než to, co navrhuje on a to, na čem teďka my všichni pracujeme. Ale ještě se k tomu samozřejmě vrátím. Takže vidíte, že hlavní příčiny ty devastace naší přírody jsou v energetice, v dopravě a zemědělství. To jsou tři obory, které, když jsem začal mluvit o panu Junickým, tak který pan Junický řeší. Já se k tomu pak dostanu samozřejmě ještě, ale pokud si vzpomněte na předchozí webináře, tak jsem o tom mluvil. Mluvil jsem o tom v souvislosti s naším kalendářem, čtyřstránkovým čtvrtletním, kde je krásně popsán vesmírný program. Krásně, jednoduše a hlavně uvěřitelně je tam popsáno to, co pan Junický plánuje. Je tam popsaná samozřejmě doprava, to všichni známe, teda předpokládám, že my všichni, co jsme tady u těch obrazovek dneska, taky všichni známe. Víme, jakým způsobem nám může ulehčit a velmi rychle. No a co týče zemědělství, tak víte, že pan Junický, je to jedno z jeho vyšších vzdělání, mám v tom minimálně tříletou praxi, kdy ved ekofarmu v Bělorusku a kde praktikoval nebo implementoval svoje poznatky a svůj humus a svoje myšlenky a kde sklízel dvakrát až třikrát do roka a tak dále zdravé potraviny. Takže energetika, doprava a zemědělství. Podívejme se ještě na masivní investice, které vyžaduje ta současná situace. Tady se jedná o 2,4 bilionu dolarů ročně. To je, tady máte ještě popsaný níže, to je zhruba 50% ročního rozpočtu České republiky, které se vynakládají na škody vzniklé spalováním fosilních paliv. No a pokud OSN varuje, že máme 12 let na záchranu světa, já si myslím, že ono donedávna se hodně podobné informace tajily, bylo to spíš pod pokličkou, bylo to spíš o těch odborných kapacitách, které se tím zabývaly. Možná se to prostě do toho povědomí prostě těžce dostávalo.
protože většina politiků cítí zodpovědnost a samozřejmě biznismenů, tam to je prostě úplně jasný. A ten biznis má takový vliv, že samozřejmě má ty sdělovací prostředky minimálně pod kontrolou, anebo prostě jsou jejich. Takže ta informovanost je brutálně nízká a to je další důvod, proč chci tady být na poplach a proč chci nám všem, aspoň nám všem, kteří jsme zainteresováni ve Skyway, proč nám všem chci sdělit, že my jdeme správnou cestou. No, pojďme se podívat, co tady mám dál. No, já ještě, než tohle pustím, ještě se vrátím, jo, já to tady nemám, se omlouvám. Tak ještě bych chtěl připomenout, jaký řešení mají politici, evropští politici, nebo respektive světoví politici, na to, aby jsme svět nějakým způsobem zachránili. Tak co myslíte, jaký je to řešení, když dneska převážná většina elektrické energie, to znamená, mluvíme o tom, o té jedné třetině toho problému, tak energetika je z více jak 50% zásobená z tepelných elektráren, což samo o sobě to nemusím osvětlovat dál. To jsou prostě ty komíny, které nám tady prostě to naše ovzduší zpříjemňují. A pak je tam doprava a zemědělství, takže to zemědělství prostě to už je spíš důsledek toho spadu, toho všeho, co do té půdy spadne a toho všeho, co se tam zaorává už minimálně 100 let. Prostě tam zaoráváme tu chemii a nejenom tu chemii, která tam spadne ve formě CO2, ale i tu chemii, kterou my tam dodáme za účelem boje proti škůdcům, to jsou ty pesticidy hlavně a hnojiva. Jo, dneska víme, a když to prostě už 100 let tam prostě tuhle tu hmotu takhle obracíme, tak dneska už nehovoříme o tom, ale nejenom já, ale opravdu odborníci nehovoří o ornici nebo dokonce o humusu, to už dávno ne, ale hovoří o jakési hmotě, ze které prostě dneska nevyroste plodina, pokud bychom ji neošetřili chemicky, jo? Pokud bychom ji chemicky nehnojili a pokud bychom ji neošetřili proti škůdcům. Takže to, co jíme, tak prostě vyrůstá a je zásobeno hlavně chemií. A tohle to taky všechno ostatní vypadá. Já bych tady řekl jenom takovou stručnou informaci ještě k tomu. Evropská komise pak uvádí, že znečištěné ovzduší, jenom to ovzduší, teďka nemluvím o té ornici, způsobuje v Evropě těžká onemocnění a téměř 500 000 předčasných úmrtí ročně. To mluvím jenom o CO2 ve vzduchu. Nemluvím o tom, o těch potravinách samozřejmě, tam bychom se dostali na úplně jiné čísla. Takže já nevím, co myslíte. Já hodně prezentuju o tom, nebo když prezentuju technologii Sky, dopravní technologii, tak mluvím o tom, jakého jsme si vyrobili nepřítele v podobě automobilů a dopravních nehod. No, takže tam možná víte, kdo jste navštívil někoho moji prezentaci, tak víte, že na silnicích zemře třikrát víc lidí než ve válkách. Jak říká pan Unický, Kalašnikov a tanky zabijí třikrát více, teda pardon, auta zabijí třikrát více lidí než Kalašnikov a tanky. Takže to jsou věci, které prostě nás ohrožují a kterým si znepříjemňujeme život a kterým nebo ta cesta, kterou jdeme,
na základě tohohle trendu prostě nemá budoucnost, nemá východisko a vede nás prostě do slepé uličky. No a jaké má řešení Evropská unie? Takže v první řadě elektromobilita. Pardon, zase jsem to překlap, já tady šáhám po té šipce. Takže co se týče dopravy, tak dopravu chtějí vyřešit elektromobilitou a energetiku chtějí vyřešit postupně obnovitelnými zdroji. Což samozřejmě to proti tomu určitý druhý věc je, vůbec nic nemám. Stejnou cestou jde i pan Hlinický. Ale ještě trošku rozkraju. Takže co se týče dopravy, elektromobilita. Co myslíte, že nám řeší elektromobilita? Kam se jezdí ta auta nabíjet? Já si vzpomínám na talk show, kde pan Niedermayer, europoslanec, mluvil o tom, že aby jsme nastartovali elektromobilitu, tak potřebujeme dva temelíny. To znamená, ne investice do větrných zdrojů, do solárních zdrojů, ale dva temelíny. Protože to, že bychom v krátké době, ale velmi rychle, nahradili tepelné elektrárny obnovitelnými zdroji, to je prostě víceméně utopie při dnešní spotřebě. Takže dva temelíny a pokud bychom chtěli prostě nějakým způsobem velmi, velmi rychle ty automobilky přimět k tomu, aby z více jak, já nevím, 50, 60, 80% vyráběli elektromobily, tak pak bychom potřebovali 5 temelínů. A co myslíte, že nám to přinese? Já jsem tady, nebo respektive od jedné své investorky jsem dostal takový schéma, jak se choval Černobyl, když nám to tam prostě bouchlo, když se nám tam uvolnila ta jaderná energie. A to není jediný snímek. Já jsem si našel, že za celou dobu existence jaderných elektráren jsme zažili 29 různých nehod. Tady vidíte třeba, to je myslím Fukushima, tady i tady, že to v podstatě zamořilo půl planety. Nebo ne úplně půl planety, ale že ten mrak, z kterého padá to nebezpečné záření, nebo ten energetický spad, nebo ten spad, který je neslučitelný se životem, tak v podstatě dosáhnul přes půl zeměkoule a pak se postupně rozšířil do velikostí, které jsou víceméně strašidelné. No, to jsou havárie, ale samozřejmě, i když jsme si řekli, že havarovat se nebude, že si dáme pozor, tak ale je tam palivo, který musíme někam ukládat a kterého se musíme nějakým způsobem zbavovat. Takže to je tolik k řešení Evropské unie, nebo respektive celosvětové politické scény. V podstatě to je to rychlé řešení. Pardon, ještě se musím vrátit zpátky, protože znova ještě zopakuji, my potřebujeme rychlé řešení. My máme na to 12 let. 12 let máme na to, aby jsme přijali velmi zásadní změny. To znamená změny ne toho typu, že vyměníme vejfuky za komíny v elektrárnách, vymyslím vejfuky u aut za komíny v elektrárnách, přičemž kde jsou ještě emise z opotřebovaných pneumatik, to znamená ty pevné částice, které lítají z opotřebovaných pneumatik, tak víme, že jich je skoro dvojnásobek oproti vejfukům a kde samozřejmě už vůbec nebudu mluvit o tom, že kde jsou zácpy, kde je to řešení těch dopravních situací, kdy se doprava zpomaluje a tak dále a kdy
prostě jediný východisko z toho je asfaltovat, asfaltovat, asfaltovat. Takže pokud budeme cestou elektromobility, tak musíme asfaltovat, asfaltovat, asfaltovat. A co to znamená? Kde budou ty rostliny, které nám vyrábějí kyslík, kde budou růst, co myslíte? Mluvil jsem o tom, že v Americe a v Číně už to je jednoznačný. Evropa se velmi zásadně přibližuje k té situaci, kdy prostě rostliny už nestačí vyrábět tolik kyslíku, aby se tady dalo žít. Takže to je v podstatě ta situace, které dneska jsme, a pokud mluvíme o 12 letech a to řešení nemáme, nemá ho nikdo, nebo respektive, teď se teda omlouvám, nemá ho nikdo z politiků, kteří chtějí vládnout světu. Nemá ho nikdo z biznismenů, který vládnou světu. Ale má ho pan Junický. Takže se opravuji. Má ho pan Junický, a pokud mluvíme o 12 letech, ještě se vrátím k tomu programu Evropské unie. Ten program sahá až do roku 2050. Takže kolik to je roku? 31. Takže ne 12, ale 31 roků. A to musím připomenout, že jaká je tam politická shoda, jestliže pařížskou klimatickou dohodu podepsalo 195 zemí, to je všechno v pořádku, úžasný, z toho 185 zemí již ratifikovalo dohodu, ale mnoho zemí tu dohodu nedodržuje a Spojené státy americké, jak jsem říkal, tu dohodu vypověděli, tak potom ta politická dohoda prostě není a nevede k řešení, prostě nevede. A tak znova chci upozornit na to, že to řešení je v našich rukách. Každém z nás, kdo teďka koukáte na tuto obrazovku, stejně jako já. Každém z nás, já myslím, že můžeme říct, že nás je minimálně 400 tisíc aktivních investorů a několik informací směřovalo k tomu, nebo jsem slyšel poprvé jsem to slyšel na předloňském Ecofestu, že když se tam oznámilo číslo 1 000 000 zaregistrovaných investorů, to znamená 400 tisíc aktivních, řekněme, 1 000 000 zaregistrovaných členů, řekněme, že nás je něco třeba přes 1 000 000, kteří o tom, co pan Junický tvoří, trošku něco víme a kteří jsme schopni a ochotní to, co pan Junický tvoří, podpořit. Jsme schopni a ochotní doslova a do písmene zachránit životy už našich dětí, nejenom našich vnuků, tak potom to je ten můj apel na vás, na všechny, a to je ten můj příspěvek dnešní k tomu, aby jsme opravdu otevřeli oči, aby jsme se zapojili do nejenom do investic, ale tady musím říct, že si velmi, a stejně jako pan Junický, který nikdy nezapomene říct, a já to stále opakuju, že si velmi váží každého investora, který zainvestoval, který prostě zariskoval svý peníze ještě v době třeba, kdy ta myšlenka byla, řekněme, bez nějakých realizačních termínů jasných. No, to znamená, kdy opravdu nebylo nic vidět a pan Junický měl to, co měl, tak měl v hlavě. A jak víme, dneska už ty první investory pan Junický odměnil, tu jejich odvahu, nebo chtěl odměnit, možná, že to řada z nich nevyužila. A nechává tam své peníze na to, aby prostě pomohli dobré věci. Takže stejně jako on si vážím všech investorů, opravdu vážím, myslím to upřímně,
ale velmi a velmi si vážím těch investorů, kteří jsou aktivní, kteří prostě, kterým není jedno to, o čem jsem mluvil před pár minutami. Kterým není jedno osud naší planety, osud našich dětí. Já vždycky říkám, a to mnozí víte, já mám děti 6, a tak proto mě to asi velmi zajímá tohle téma, proto já jsem chtěl říct drása ty skutečnosti a nechtěl jsem, a už jsem to řekl. Prostě doslova jsou to informace, které prostě nejde jen tak přejít. Nejde jen tak mávnout rukou. Nejde říct, ono to nějak dopadne. Víte co, ono to nějak nedopadne. Ono to nějak nedopadne. Nevím, kdo z nás bude chtít, schválně tady vrátím ještě naposled, se slibuju, ještě nějaký informace, když 15 300 vědců ze 184 zemí mluví o tom, že nás čeká žízeň a hlad. Takže nejenom dnešní ohrožení životu, nejenom budoucí pandemie, teď mluvím třeba o rakovině a cukrovce a tak dále, to všechno, co ty všechny civilizační nemoci, které mají za následek ne třeba přímo úmrtí, víme, že na těch přístrojích můžeme žít, na těch chemoterapiích a tak dále můžeme žít poměrně velmi dlouho, protože i když už ani to se říct nedá, už ani průměrná délka života se neprodlužuje, ale většina z nás nemůže říct, akor v mých letech, ale já to teda nejsem, to musím říct jednoznačně, nepatřím k těm, kteří konzumují nějaký ty chemické preparáty, ale znám ty přihrádky, ty krabičky, ty organizéry, které vidím všude kolem sebe, kdy 20 prášků denně různých, prostě není výjimka takže já už jsem tady dostal signál od manželky, abych už přestal být negativní, tak se omlouvám. Já jsem jenom opravdu chtěl, aby jsme všichni zavnímili, aby to nikomu z nás nebylo jedno. Pojďme se teda pustit do toho pozitivního, do toho, co nám pan Junický řekněme, nastartoval, to, co pan Junický dokázal, to, co pan Junický přednastavil, a to je hlavně doprava v první řadě. Víme, že naše unibusy mají až 25násobně nižší spotřebu energie než třeba osobní automobily. Jo, to je ta spotřeba, pokud by se energetická spotřeba, energetická náročnost, pokud by se to přepočítalo na konvenční palivo, na benzín a naftu, tak náš unibus při 150 km rychlosti spotřebuje 0,35 litrů nafty na 100 km. Pokud byste si, já si všichni víte, kolik spotřebuje osobní automobil, zkuste si to překontrolovat, ty výpočty, 25 násobek prostě spotřebuje osobní automobil proti našemu unibusu. No a jak víme, samozřejmě tu energii, kterou potřebujeme, si dokážeme vyrobit sami a dokážeme si ji vyrobit z obnovitelných zdrojů, to znamená slunce, vítr, prostě zdroje, které nespůsobují tu devastaci a které naopak prostě tady na naší planetě potřebujeme. Potřebujeme slunce je život a,
a vítr k tomu, aby jsme tady prostě mohli dýchat a aby se tady vyměňoval vzduch. Pokud bychom žili uprostřed Ameriky bez větru, tak nevím, kolik by tam dneska žilo lidí. Takže to je současná situace. Víme, že ve Spojených arabských emirátech dneska se vyrábí elektrárny, nebo staví elektrárny, hlavně sluneční, solární elektrárny. Víme, že se staví první tratě a tak dále. Tohle to dneska není moje téma. Víme, že se tam staví za několik miliard dolarů, to znamená, že naše technologie je reálná, že zaznamenali jsme první zisky, že prostě opravdu... Já tady třeba mnohdy neváhám říct, že pan Junický má podporu celého vesmíru, nebo můžeme říct si vzpomínám na slova Naděždy, jeho manželky, když ona říkala, že on má smlouvu s Bohem, takže já jsem se tomu slovu vyhejbal, nejste samozřejmě všichni věřící, nechci vám to nutit, ale prostě to, co on dokázal, to, co překonal, tak si myslím, že ta podpora, ať to je vesmír nebo Bůh, prostě, že tam je, v každém případě musí být a i to, že dokázal prostě tohleto, co dneska realizuje, vymyslet, že má takový obrovský široký záběr, že prostě řeší i nejenom teda energetiku v dopravě, ale vidíte ty klastry, že my se můžeme zanedlouho, a to znamená doslova do 10 let, máme, vzpomeňte si na těch 12 let a my to jsme schopni vyřešit velmi rychle, ještě dřív, než by se opravdu něco zásadně kritického mohlo stát, prostě přemístit se celé naše bydlení přemístit do klimaticky čistých zón, kde pokud ještě budeme nějakou dobu závislí na průmyslu, ve kterém se, teď to řeknu lidově, prostě nedá dýchat, tak ale my můžeme žít tam, kde se dýchat dá. A jak vidíte, tady třeba v tomhle rodinném domku bydlím, tady pěšky dojdu k první stanici Skyway a ten rádius, kam dosáhnu za 30 minut, je 250 kilometrů. Takže já se můžu vzdálit třeba 250 kilometrů od těch znečištěných zón, do kterých jezdím ještě nějakou dobu pracovat, ještě prostě mluvím teda o té době, dokud tyhle ty zdroje znečištění ještě budou fungovat, protože i na to má pan Junický recept. A v podstatě je to prostě řešení. Takže to je naše cesta. Tady máme krásnou větu, neděníme zem od našich předků, ale půjčujeme si od našich dětí. No, podívejme se dál. My dokážeme i, mluvil jsem o zaorávce, ve které si pěstujeme potraviny, nebo v které nám vyrůstají potraviny, které jíme. Vidíte, že pan Junický myslel i na to, tady se podívejte na ten odstavec humus. Humus on, pan Junický, vyrobí a vyrobí ho pro ozelenění poušť, nebo vyrobí, co omlouvám za to slovo, samozřejmě, že nevyrobí, ale on ho dokáže obohatit má ty, jak víme, ty bioreaktory na jednoznačně přírodní bázi pomocí rašely, pomocí uhlí, aktivního uhlí a tak dále, pomocí odpadů, myslím, živočišných odpadů, prostě se vrací ten humus do naší půdy, tak jak to bývalo vždycky v těch tisíci letech celé naší historii. A dokáže ozelenit nejen pouštní oblasti, ale také oblasti postižené lidskou činností. Takže
Řešení je ve Skyway. Mě už se sem, já jsem měl technický trošku potíže, tak se mi to nepodařilo nahrát další snímky, ale znáte vesmírný program, znáte ho minimálně třeba z kalendáře nebo z jiných zdrojů. Můžeme se o něm něco říct příště. Velmi rád vám o něm něco řeknu, aspoň to, co vím, moc toho nevíme, protože samozřejmě to nejsou informace, které jsou veřejné a všichni víme proč, z jakých důvodů, protože jenom se týče dopravy jsme si něco už zažili, pokud se zveřejňovaly informace dopředu a pokud se zveřejňovalo to, co se nemělo zveřejňovat. Takže jste si možná zatím přečetli něco o humusu, něco o bydlení. Já snad zopakuju ty hlavní slova. Ekodům zabezpečuje teplem a elektřinou a teplou vodou pomocí obnovitelných zdrojů energie slunce, země a větru. Možná jste si všimli, že drtivá většina, že ty zdroje znečištění pocházejí z energetiky, z dopravy a ze zemědělství. Mimochodem ze zemědělství, o tom jsem se tak úplně nezmínil, nebo jsem to tak trošku přešel, ale to zemědělství dneska vyrábí samozřejmě v úzovkách víc plynu než CO2. A to je ten metan a to je plyn, který nejde jen tak jednoduše likvidovat. Takže pokud dneska 80% rostlinní výroby spotřebuje živočišná výroba, teďka mluvím o tom obrovském nárůstu spotřeby masa do posledních 50-60 let, něco takového, tak to je další zdroj znečištění a velmi vážný a řekněme neřešitelný v dnešní době zdroj, protože málo který majitel těch konglomerátů, těch farem je ochotný se vrátit k živočišné, k rostlinné výrobě, když, jak jsem říkal, to už ani není tak prostě jednoduché. Takže v dnešní době to je ten třetí zdroj a vrátím se k tomu prvnímu zdroji. A ten první zdroj, to znamená ta energie, kterou vyrábíme v elektrárnách, tak tam drtivou většinu energie, kterou vyrábíme v těch energetických konglomeracích, spotřebují budovy na vytápění a chlazení. No a tady máme tu odpověď. No a další odpověď, to řeknu jenom bez obrázku, další odpověď je vynesení průmyslu na oběžnou dráhu, toho nebezpečného průmyslu. A to je o tom, že pokud ten průmysl vyneseme na oběžnou dráhu a kde jsou neomezené energetické zdroje, tomu asi každý rozumíme, vlastně to sluneční zdroje a tak dále, a kde jsou neomezené surovinové zdroje, teďka mluvím o těch planetách, tam prostě najdeme suroviny, které prostě lehce vytěžitelné a které prostě na Zemi nenajdeme úplně tak jednoduše. A i v tom prostředí, v tom vaku a tak dále, se dají vyrábět věci, které dneska tak jednoduše vyrobit nejdou, nebo a už vůbec nelevně. Takže to všechno nás čeká a jak víme, pan Junický, všechno, o čem jsme teďka mluvili, nebo o čem jsem já teďka mluvil, nebo to, co byste si nalistovali v tom kalendáři, v tom doslova geniálně zpracovaném kalendáři, kde jsou ty 4 roční období, tak tam to, jak říkám, najdete, to všechno je tam stvárněné, to všechno je tam vysvětlené a všechno to, co tam je,
tak chce pán Junický realizovat během svého života. Takže my všichni, teda většina z nás, pardon, se dočkáme i nejenom realizace dopravních cest. A teď se zeptám, ono, tak nejde se tak úplně tady do obrazovky ptát, ale protože neuslyším odpověď, ale umím si představit. Zkuste si teďka odpovědět na tuhle otázku. Co myslíte? Pokud by, a ono se to stane, dřív nebo později, za půl roku, za rok, pokud ty politici a všichni, kdo, ale i my, obyčejní lidé tady na zemi, pokud vezmeme rozum do hrsti, pokud zvítězí zdravý rozum, tak co myslíte? Bude to směřovat ty aktivity těch zdravě uživajících lidí k tomu, aby jsme urychlili realizaci technologie Skyway, minimálně dopravní technologie Skyway a potom i těch klastrů, to znamená toho ekologického bydlení. Co myslíte? Urychlí to paradoxně ta situace, ty hrozby, těch 12 let a podobně? Co myslíte, že máme před sebou? Máme před sebou úžasnou budoucnost, teďka mluvím o realizaci technologie Skyway, všech technologií. Máme před sebou obrovský rozmach, nekonečnou budoucnost s nekonečným rozvojem. Máme před sebou, jenom je potřeba, aby jsme to my všichni zavnímali a jenom je potřeba, aby jsme my všichni si uvědomili, že na nás nezáleží, protože znova opakuju. A klidně budu vést dialogy a vedu je s každým z vás. Prostě alternativa neexistuje. Technologie Skyway, konkrétně pan Junický, je jediné řešení. Jediné řešení. Takže není to úplně tak doslova. Chci se vrátit k energetice z obnovitelných zdrojů. Samozřejmě ty větrné elektrárny, které se budou na pobřežích třeba Německé republiky a podobně. To je jedno z našich řešení, takže je to řešení, ale není v tomhle duchu není jediné v rámci Skyway. V tomhle máme podporu i jinde samozřejmě. Budují se i solární elektrárny, ale nikdo nemá takovou dopravu, nikdo nemá tak rozvinutý třeba systém bydlení a třeba humus, a to znamená ty plodiny, které na střeše každého domu můžou produkovat potraviny a tak dále a tak dále. Takže máme za 7 minut, máme docela dobrý čas. Takže to je to hlavní. Já jsem to chtěl původně jako úvod, ale trošku jsem se rozpovídal, omlouvám se. Úvod k tomu, aby jsme dneska mluvili o tom, jakým způsobem bychom mohli, nebo nemohli, ale bychom měli technologii Skyway šířit, myšlenky pana Junického šířit, jak to dostat do podvědomí nás všech, hlavně prostě co největšího množství lidí, protože znovu a znovu budu říkat, politici to nevyřeší, biznismeni taky ne, je to prostě opravdu na nás a je to na těch, kteří to řešení mají. A to jsme prostě my. Takže podívám se, co tady mám dál. Já se pokusím, jestli se mi to povede. No, nepovede.
povede. Já jsem minule slíbil, že vám ukážu, teď nevím, jak to je vidět, že vám ukážu nějaká čísla, to mi tam tenhle snímek minule vypad, že vám ukážu tu odměnu za to, když budete šířit, když se rozhodnete šířit, když se rozhodnete účastnit se systému vzdělávání, když se rozhodnete pracovat s duplikací, když se rozhodnete pracovat s geometrickou řadou, když se rozhodnete nejenom sami oslovovat další investory, ale učit to i ty investory, kteří chtějí být aktivní. Já tady trošku se pokusím se vysvětlit. Teďka se udělám, jo, mám tady šipku, výborně. Pokusím se vysvětlit, co ta tabulka znamená. Takže pokud bychom chtěli být aktivní a oslovili za měsíc 34 lidí, nebo vemte si to období, jaký chcete, může to být třeba za dva měsíce, prostě za nějakou dobu, oslovili 34 lidí, pokud by to bylo za měsíc, tak to je necelý dva lidi za den. A ty lidi můžeme oslovit tak, že prostě jdu po ulici a vidím známýho, tak mu dám vizitku. A řeknu mu, tady na té vizitce si otevři tenhle ten link, až přijdeš k počítači nebo i z mobilu, a podívej se na stránky RSSV nebo unický.com nebo Skyway Capital. Nebo si to otoč, máš tam QR kódy a podívej se na ty videa, je tam to základní video, ta prezentace technologie a tak dále. Podívej se na to a ti zítra zavolám. No, trvalo to 2 minuty, potkal jsem ho na ulici, druhý den mu zavolám, on mi řekne, no a ještě jsem se na to nepodíval, neměl jsem čas, tak se na to fakt podívej, protože to je fakt zajímavý a fakt to řeší spoustu věcí a dneska najdeš tam odpovědi i na to, proč třeba země jako Spojené arabské emiráty investují do této technologie miliardy dolarů. Nebo tam najdeš odpověď na to, proč investoři z více jak 200 zemí se rozhodli podpořit tuhle technologii. Najdeš tam i odpovědi na to, jakým způsobem můžeš třeba i ty podpořit. Pokud budeš chtít, ale můžeš to podpořit nejenom tak, že budeš sám investovat. Nemusíš mít z toho obavy. Můžeš to podpořit i tak, že to podpoříš morálně, prostě, že to řekneš dál, že prostě dobře, nemám peníze, nechci riskovat, ale řeknu to sousedce, řeknu to paní Vomáčkový, paní, nevím, komu ještě, prostě řeknu to ve své rodině minimálně a tak dále. Takže to jsou ty oslovení, to jsou ty následné schůzky a pokud na základě ty vizitky ten třetí den, druhý, třetí den se na to opravdu podívá a zajímá ho to, tak pojď, uděláme si schůzku, nebo si neuděláme schůzku, pojď, bude webinář, já ti zavolám, koukneš se na to doma, a nebo bude, jak víte, Ruda Weigl dělá ve středu webináře, webinářů v podstatě máme dneska dost, ale posílal jsem dneska i termíny prezentací, to znamená v těch větších městech, hlavně v těch největších městech zatím, ale přibývají nám další, jako je Olomouc, a moc chválím Míru Kuchválka, který se rozhodl prezentovat v Olomouci. Dneska teda prezentujeme v Ostravě, v Olomouci, v Brně, v Praze, v Mladé Boleslavi, prezentujeme v Hradci Králové, v Trutnově a další města přibývají, máme další rétory, máme 8 nových, nebo teďka ještě ne, ale budeme mít příští týden nebo po příštím týdnu další rétory, kteří budou prezentovat v dalších městech. Takže prostě přiveď, pojď se mnou podívat na tu prezentaci. On ti to tam někdo řekne, já to třeba neumím, já o tom tolik informací nemám, ale pojď se mnou, když tě to zajímá. No a to je těch 34 oslovených, z toho 30% zainvestuje. To prostě tak je. Musím říct, že tohle to nejsou moje čísla, protože já tohle číslo jsem měl větší, já vám teďka nebudu říkat kolik, na prezentacích to říkám, i tohle číslo mám větší, k tomu se chvilku dostaneme. Takže hlavně jsem ho měl větší z začátku, protože jsem věděl, koho mám oslovovat. Dneska už tolik času na to nemám. Dneska prostě oslovuju všechny,
každýho, ke komu se dostanu, a už to není zmyšleně tak selektovaný, ale pořád ta úspěšnost je daleko vyšší, než tady ukazuju tím tou šipkou. Dobře, ale zůstaňme u úspěšnosti 30%, takže když zainvestuje 10 investorů, to je těch 30%, tak vaše odměna za ten měsíc, anebo za jakýkoliv období, pokud to děláte při práci, no tak dobře, tak to jsou 2 měsíce, ale ta odměna je 68 tisíc. To je 15% při průměrné investici, která dneska je 45 tisíc. 15% z jejich investic vám přinese odměnu 68 tisíc. Víte co, tady je potřeba si uvědomit, to není, nedá se to srovnat s těma různýma projektama, které tady v republice běží. Vy si tady, každý z vás investorů, zvete další investory do své společnosti. A podle toho se odvíjí taky ta odměna. Vy tam nemáte žádný zprostředkovatel, žádný prostředníky, žádný banky, žádný investiční fondy. Investiční fond tam je v podstatě jeden v úzovkách, ale neziskový. Jo, to je Sky Capital. Ale důležitý je si uvědomit, nebo ta hlavní myšlenka je v tom, že zvete investory do vlastní společnosti. Teď to je přece nádherný. Minimálně tím urychlujete realizaci, zvyšujete bezpečnost svých investic. Urychlujete vstup na burzu nebo do otevřené nabídky, nebo prostě urychlujete to celý, ten celý proces, urychlujete to ozdravení ekologie naší planetě a tak dále. Takže a za to já dneska už málo kdy zapomenu říct, prostě za to vždycky přijde odměna, když děláte něco dobrýho pro planetu, pro těch 7 miliard lidí, který tady s námi žije, tak vždycky přijde odměna. Pokud to děláte aktivně s tím otevřeným srdcem, tak jak to vždycky nezapomněl říct pan Junický. Takže to je ta první část. Přivedl jsem 10 investorů, dostanu za to nějakou odměnu, ale z těch 10 investorů, pokud tady odvedu tu další práci a já s nima udělám další schůzku a já je seznámím s kabinetem, já je seznámím s tou možností pozvat další investory a já je zapojím do toho systému vzdělávání, který jsme nastartovali v srpnu loňského roku tady v České republice. Dneska už zaznamenáváme nesmírné ovoce z těchto aktivit, kdy se prostě naše řady velmi razantně rozmnožují a tak dále a tak dále. Investice rostou, můžu vám příště ukázat čísla. Tak pokud tohle to nezapomenu udělat, tak minimálně 2 lidi, to znamená 15%, tady to jsou ještě necelý 2 lidi, 15% z těch 10, to znamená 1,5 třeba, když budu úplně přesnej, z těch investorů se rozhodne tu myšlenku šířit dál. A oni, pokud udělají to samý, oslovit těch 34 investorů s 30% úspěšností, tak přivedou 16 lidí. A tohleto, to číslo 49 tisíc, to už není tak úplně vaše práce, ale to je za to, že jste to naučila další 2 lidi. No a když půjdeme dál, pokud tu práci uděláme, a to je těch 7 kroků sponzora, to je, já to tady někde mám. Tak teďka zrovna to... Nenajdel jsem to měl na těch snímcích, které se mi tam nepodařilo, ale vy to znáte. Já to určitě najdu za chvilku. Já nechci zdržovat. To znamená, pokud naplníte to, co se od vás očekává, tady to máme, 7 úloh sponzora. Prostě to je systém, který je vymyšlený, to je systém, který funguje, to je systém, který nemusíme vymýšlet, který stačí jenom se naučit a na to stačí doslova hodinka si sednout.
Takže pokud to naplníte a na základě toho systému vzdělávání, který probíhá v České republice a na který vás srdečně zvu, na ty všechny akce, tak prostě se to, co vy jste udělal, zduplikuje. Nebo udělalo, se omlouvám. Takže pak to jde dál, pak už tady jsou zase dva investoři, nebo teď už opravdu dva, kteří přivedou celkem 24 nových, pardon, další dva aktivní investoři, kteří přivedou dalších 24 lidí, z nich už 15% jsou 4 a tak dále a tak dále. A tady už v té čtvrté linii to opravdu není vaše práce je tady na začátku a ta spočívá v tom, že vy to naučíte toho svého investora, které jste vypozvali. Tady v tomhle případě dva investory, které jste pozvala. Naučíte se nového sponzora. Takže takhle to funguje a takhle to jde dál. Tomu se říká geometrická řada. Pokud mnozí z vás máte teďka sám hlavně v hlavě myšlenky, že ono to není tak jednoduché, já nevím co všechno, že tohle jsou čísla. Tak tohle jsou reální čísla. Já aspoň jedno z nich řeknu. Já když si vydělím svoji druhou linii, vydělím první linii, tak tohleto číslo je 45%. Takže já tu úspěšnost tady mám 45% a tady to vám radši nebudu říkat, protože to, jak jsem říkal, je daleko vyšší. Takže ty reální čísla můžou být daleko vyšší, daleko. No a pak už jenom opravdu je otázka, jak dalece se budete věnovat dalším liním. A to všechno se učíme a s tím vším vám pomáháme v rámci toho vzdělávání, který tady probíhá. Samozřejmě my všichni jsme tým, my všichni hodně věcí řešíme společně, říká se tomu třeba kolektivní dynamika, když přivedete na naše prezentace, veřejné prezentace, další investory, zájemce, nebo když přivedete na konferenci, na team buildingy, nové a nové lidi, další nové lidi, tak tam prostě ta práce, o které jsem tady mluvil, v podstatě někdo udělá za vás, nebo ji uděláme kolektivně. To mimochodem jsou úžasně krásné chvíle, strávíme tam prostě nádherné chvíle, i co se týče odpočinku, měli jsme se byli podívat na hradě, krásnou procházku a tak dále. Čeká nás další team building, ne tam úplně další, ale přes další nás čeká u moře v Itálii, takže není to jenom tak úplně o práci, ale je to o tom rozhodnutí. No a to je možná z mé strany všechno dneska. Máme trošku překročeno, já se omlouvám. Pokud jste vydrželi, tak vám moc děkuju. Pokud se vás dotkla některá moje slova, tak vám zase jenom děkuju, protože máte prostě to srdce na pravém místě. A řeknu jenom poslední větu, nebo myšlenku, já jsem do toho šel naplno někdy před 2 lety, předtím jsem půl roku prostě se rozmýšlel, nebo respektive zbavoval jsem svých předešlých aktivit a tak dále. A já jsem do toho šel s tím, že to byla pro mě obrovská výzva a já jsem věděl, že větší výzvu ve svém životě rozhodně už nedostanu, ani jsem nedostal předtím. A já jsem prostě tu výzvu přijal a já vím, že není, aspoň pro mě, já vím, že to máme každý jinak, tak každý má ty jiné možnosti, ale pro mě
to byla ta největší výzva. Pokud já dneska můžu žít s myšlenkou, že pomůžu, i když jenom tou mikroskopickou částí nebo tím mikroskopickou aktivitou, ale pomůžu 7 miliardám lidí na planetě, tak prostě já vím, že větší výzva není, pro mě neexistuje a já jsem do toho šel naplno. Šel jsem do toho prostě s tím srdcem a musím říct, že ta odměna přišla. A samozřejmě ta odměna přišla nejenom finanční, ona prostě já tu odměnu zaznamenávám každou vteřinu, ať to je, já nevím, na zdraví, na vztazích kolem sebe, na tom, jaké poznávám lidi dneska, každý den, jak se na těch teambuildingcích, jak se prostě setkáváme vzájemně s lidmi, kteří jsou úžasní a kteří mají tu vizi společnou, stejně jako my všichni, jenom to setkání prostě v tomhle malém počtu, jak jsem říkal, 15, 20, 30, 40 lidí na těch setkáních, anebo když vezmu to větší setkání třeba na Ecofestu, těch 5000 lidí, prostě tam tu atmosféru cítíte a tam to prostě se nedá přehlídnout. Ty lidi, znám spoustu lidí, kteří z toho žijou celý rok, třeba když byli na minulém Ecofestu, nezapomenou, když se potkáme o tom mluvit a vzpomenout na to, a ne na to, co tam viděli, ale na ty emoce, co tam zažili, na to, co si tam odsaď odvezli v tom vztahovým nebo duchovním, v té duchovní oblasti. Takže to byla taková ta moje poslední myšlenka, já jsem tohle to musel říct. Já vám všem přeju, abyste zažívali minimálně to, co já, a pokud se rozhodnete, ale i pokud se nerozhodnete, protože už to, že jste zainvestovali, tak je nádherná věc, nádherný vzkaz pro planetu, nádherný vzkaz pro naše děti a i pro vaše děti, samozřejmě pro naše všechny děti, vnuky a tak dále, pro naše potomky. Takže to heslo buduj Skyway a zachraň planetu, když jsem ho slyšel poprvé, myslel jsem si, že to je fráze, to není fráze a já vám jenom všem přeju, abyste to heslo měli v srdci, abyste společně s námi, společně s panem Junickým hlavně, abyste šli tím správným směrem a přeju nám všem, aby se nám to podařilo. A pokud se, znova opakuju, troufnu si, pokud se podaří zachránit planetu, tak drtivý podíl na tom bude mít pan Junický, my všichni a hlavně technologie Skyway. Takže mějte se krásně, přeju krásný večer. Těším se na vás, na všechny, na našich seminářích a dalších webinářích, na našich prezentacích a na naší konferenci a na všech našich dalších setkáních. Mějte se hezky, krásná.